Vítejte, pane Jančure. A přišlo na vás v podstatě snad přes 1000 lidí. Tak co na to říkáte? Takový počet. Tak půjde na Václavák, půjdeme do ulic. Co vlajkama? Zboříme vládu. Možná, že přišli takhle mladí lidi, mladí studenti, kteří vědí, že by se taky začal jako student. A co byste jim doporučil studentům, kteří by chtěli začít podnikat? No, aby začali podnikat ještě na výšce, dokud platí loživí rodiče, dokud mají kde bydlet. Vlastně dneska jsou vlastně nejbohatší, nikdy nebudou bohatší než jsou dnes, protože je někdo živý. A ve chvíli, když vás někdo živí, tak to, co vyděláte, můžete strčit zpátky. Což ve chvíli, když se budete muset živit sami, tak si budete muset z toho aspoň 20 tisíc ukrojit, abyste neumřel hlady. Takže začít podnikat a to hned. A známe vás jako prodejce letenek, žlutý autobusy, žlutý vlaky. A v čem je vaše konkurenční výhoda, v čem jste lepší než ta konkurence? Vždycky se snažíme ten produkt nějakým způsobem vylepšit tak, aby byl lepší než nabízí konkurence. A ono je dneska vlastně doba nových informačních technologií, které já už trošičku nestíhám, protože už mi 40 let a už taky jako jsem trošku mimo. A právě vy jako mladí můžete přijít ještě s nějakým lepším nápadem, a ty starý, že tím je rozdupat. Jo? Takže právě díky novým informačním technologiím je zde možnost vstoupit na trh a udělat jako díru do světa, jako to třeba udělal doslova s píčovinou Facebook. Že to je taky ptákovina, jednoduchá databáze, která se dá naprogramovat za pár večerů, ale udělat díru do světa. A známe vás jako pracující člověka velmi tvrdě, ale jak vy si dokážete odpočinout, jak vy relaxujete? Pivo, spánek, jakýmkoliv pořadí. To vám stačí? Každý týden nebo každý den? Nebo? To, skoro každý den, ale spánek každý den. Děkujeme. A na závěr, jak byste viděl svoji firmu Regio Jazz Suite Agency vůbec za 5 let od nynějška? Já vidím sotva firmu vždycky za rok, dva roky dopředu. Ale až dále nekoukám. Nikdy jsem dále nekoukal, nevím proč. Dobře, děkujeme pěkně za rozhovor. Požijte si přednášku. Díky za pozvání. Děkujeme. Hodně štěstí. Samozřejmě. Díky. Jdeme? Díky moc. A teď se vám tam ještě představit, jestli co bude říkali knihovnu. Jo, tak já jsem chtěl tady na čem. Já už začnu s tím slovo, ale na to bude chodit. Já už nebudu výborka. Já dobrý večer. Ještě předtím, než začneme, bychom rádi představili sebe a klub ke školu, působící na Vysoké škole ekonomické. Pokud by dokoli z vás měl zájem o finanční vzdělání, osobní rozvoj a další témata, který bych se tomu věnoval trošku pravidelně, tak nás můžete navštívit na jednom z našich pravidelných setkání, které mám každé pondělí tady na Vysoké škole ekonomické v místnosti EB 336 každé pondělí.